Dobrý podvečer, vážení posluchači. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět po nějakém čase předseda dělnické strany sociální spravedlnosti, pan Tomáš Vandas. Pane Vandasi, dobrý podvečer. Hezký, horký podvečer všem posluchačům Svobodného rádia. Tak ono je léto a v jedné písnice se zpívá léto, jak má být. Myslím, že to zpívá Karel Zich. No tak letos nám to léto ukazuje. To určitě ano. Jak má být. V první řadě, první událost, která v současné době hýbe českou veřejností, i když je takzvaná okurková sezóna, tak tato tragédie narušila ten poklid letní. A to je tragická smrt tří našich příslušníků armády v Afghánistánu. Besedu byli přiveženi speciálem vojenským. Příští týden se bude konat pohřeb. Já vím z vašeho programu, že dělnická strana pod sociální spravedlností zásadně odmítá naše členství v NATO. Máme na to naprosto stejný názor. Já jsem taky proti NATO, protože stejně jako vy ho považuji za zločineckou organizaci. Jak by se díval na tuto tragédii? Protože tragédie pro rodiny, pro děti, i pro ty samotné vojáky, mladé lidi to je. Ale jak se na to díváte vy jako dělnická strana a vy jako předseda dělnické strany? Já bych samozřejmě na úvod chtěl vyjádřit upřímnou soustrast všem pozůstalým v této tragické události, protože určitě je to bezesporu tragická událost a každá smrt je určitě velice smutným okamžikem právě pro pozůstalé. A v tomto případě obzvlášť, protože já si myslím, že to je smrt zbytečná. My jako dělnická strana sociální spravedlnosti jsme se nesčetněkrát vyjádřili, že jsme pro zrušení těch vojenských zahraničních misí. Protože jsme přesvědčeni, že nám to nic nepřináší. Naopak to stojí obrovské finanční prostředky, které my do tohoto dáváme. A pak také jediným výsledkem je právě ztráta životů našich vojáků. Takže my určitě jsme to několikrát odsuzovali a je to prostě důsledek toho vojenského dobrodružství v Afghánistánu právě pod vedením Severoatlantické aliance, protože tam skutečně se nemůžeme dobrat žádného konkrétního řešení. A vemte si, že ti místní občané nás nevítají jako zachránce nebo jako lidi, kteří jim přináší tu vytouženou západní demokracii. Naopak oni nás vnímají jako okupanty, jako vojáky cizích států, kteří tam prostě v jejich teritoriu nemají co dělat. Naprosto logicky. A já si vždycky vybavím, jak nám bylo, nebo jak bylo našim otcům a dědům v roce 1968. Nebo 39. Nebo 39, prostě jak jsme se cítili, když na naše území přišla cizí vojska a byli jsme okupováni. Takže v tomto směru si myslím, že to je naprosto zbytečné a proto my jsme právě pro ukončení těch vojenských misí a odchod České republiky ze Severoatlantické aliance. Tam je největší v podstatě tragédie v tom, že NATO, tak jak se prezentovalo a jak to mají i ve svých pěti článcích, je obrana aliance Severoatlantická, tak naprosto nechápu, co dělá tisíce kilometrů, 6 000 kilometrů cizí země. Přesně tak a určitě se shodneme na tom, že to není jenom Afghánistán, vždyť to byla Líbie, byl to Irák, Sýrie, konec konců těch zemí je několik, takže je to prostě útočná vojenská doktrína, bez pochyby. Vemte si bombardování Jugoslávie v roce 1999. To prostě jsou zločiny proti lidskosti, jsou to vojenské agrese bez schválení mandátu OSN. Prostě jsou to útočné akce. Takže v tomto směru, jak říkám, my jsme jednoznačně proti takovému dobrodružství a já jsem přesvědčen, že bychom měli právě uvažovat v první fázi o odchodu z té vojenské části Severoatlantické aliance, jako kdysi to byla například Francie.
Takže víte, co mě ještě na tom zaráží, to vyjádření těch našich českých politiků, najednou všichni svorně samozřejmě vyjadřují lítost a zaštiťují se slovy proti bojem proti terorismu a podobně. Já nevím, ale podle mě tam tisíce kilometrů od nás samozřejmě proti terorismu nebojujeme. To si jenom namlouváme, to je jenom taková ta zástěrka, abychom omluvili to, že tam naši vojáci jsou právě v té roli těch nevítaných vojáků. Přesně tak, já jsem se dočetl na nějakém zahraničním webu, že ten sebevrah, který to se tam odpálil, tak že mu bylo 17 let, a že to byl samozřejmě příslušník Talibánu a tam psali o tom, že to byl vlastenec, který bojuje proti okupantům. Takže právě z tohohle toho důvodu by následovala otázka. Naši politici vyjadřují, že ti vojáci byli hrdinové, váleční hrdinové. A já si neumím představit, jaký hrdinský čin udělali. Já jsem neviděl hrdinský čin, já jsem viděl jenom obrovské neštěstí tří kluků, kteří nepřežili ten bombový útok, ale žádné hrdinství tam nebylo. Hrdiny jsou pro mne například policisté, kteří v boji proti organizovanému zločinu přijdou o život, hasiči, kteří zachraňují lidské životy a majetky a někdy přijdou o život. To jsou hrdinové, ale určitě ptám se, jak to vidíte vy, zdali jsou tito nešťastní kluci váleční čeští hrdinové. Já to tak totiž nevidím. Víte, tento režim zcela jistě si musí ty hrdiny vyrábět. To je právě v rámci té propagandy, abychom mohli mást veřejnost, abychom mohli omlouvat právě tu invazi do toho Afghánistánu a vůbec to, že tam ti naši vojáci jsou. Proto se jim dává nádech toho hrdiny a toho hrdinství, byť samozřejmě je to, jak jste to popsal, hlavně tragédie a neštěstí právě tří mladých lidí. Přesně tak. To je to, na co bychom se měli zaměřit a to je to, čeho bychom se měli právě v budoucnu vyvarovat. A vyvarujeme se jedině toho tak, že tam ty vojáky prostě posílat nebudeme, protože to se může stát prostě kdekoliv, kdykoliv a těch počet těch našich zabitých mužů takhle za hranicemi může být samozřejmě raketově vyšší, takže zatím jich je 28, ano. Pokud vím. A já si myslím, že to bohužel ještě není konečné číslo, takže jak říkám, podle našeho názoru bychom měli uvažovat o tom, abychom opustili tyto zahraniční vojenské mise, protože skutečně nám to nic jiného nepřináší, než smrt našich občanů. Co říkáte, vyslání našich vojáků v rámci NATO do pobaltských republik? Tam se nic neděje, tam se neskutečně dlouho a opakovaně konají nějaké americké a severoatlantické manévry a cvičení. Víte, to jsou takové ty hrátky, které mají dráždit samozřejmě Rusko. Ano. To je jediný cíl, protože tam se skutečně nic neděje, tam není žádná hrozba, tam nikomu nic nehrozí, žádné napadení. Neustále slýcháme o to, jak je potřeba bránit pobaltské státy, jak je potřeba je ochraňovat před Ruskem, ale přece to Rusko nedělá žádnou expanzivní politiku právě tohoto vojenského typu. To si myslím, že ti naši politici si to právě potřebují takto ospravedlnit a takovýmto způsobem se spíše podílejí na rozdmíchávání těch svárů a toho případného konfliktu. Takže já si myslím, že to je taková nebezpečná, velice nebezpečná hra s ohněm. A pokud si někdo myslí, že tímto způsobem vyprovokuje Rusko nebo prezidenta Putina k nějaké akci, tak si myslím, že se velice mýlí, protože podle mého názoru prezident Putin je velice přemýšlivý a chytrý člověk, ať se to někomu líbí nebo ne. To není žádný primitiv a on si velice dobře uvědomuje, co je v zájmu Ruska a co zase v zájmu Ruska není. Podle vojenského analytika, skvělého vojenského analytika Martina Kolera, se kterým jsem se o tom bavil, tak on nám na faktech a číslech vypočítával, že Ruská federace nemá vojenský potenciál, lidský potenciál na expanzivní dobyvačné války a celá jeho vojenská doktrína je postavená jenom na obraně vlastního území.
Takže tyto provokace v Pobaltí jsou opravdu jenom provokacemi. A co říkáte tomu, že ti naši politici si to obhajují a budou si to obhajovat i přes nevůli většiny národa? To víte, oni si to potřebují obhájit a budou se ujišťovat sami sebe, že to je takto správně. K tomu jim zcela logicky pomáhají nadnárodní média, které tomu dodávají ten nádech tak, jak oni potřebují. Takže vlastně my se pasujeme, nebo politici naši se pasují do toho jediného správného spojence Spojených států a Evropské unie a země, která bojuje za demokracii a práva a svobodu. Ale já si myslím, že bychom se měli především zaměřit na problémy, které se týkají nás jako občanů, vnitřních problémů, kterých máme více než dost, a to by mělo být naší prioritou, a ne se vychvalovat, jací jsme dobří, a přitom je ta realita úplně jiná. Teď je velká vlna odporu proti migraci. On to má souvislost v Německu. Ano. Bavorská zemská vláda se rozhodla, že zavede opět pohraniční kontroly. Ono se tam nejedná o to zadrátování hranic a puštění elektriky do toho, ale jsou tam zvýšené kontroly policejní, a ten důvod je, že jenom za měsíc květen přešlo přes Českou republiku ilegálně do Německa na 2000 migrantů, a ten počet se zvyšuje. Dokonce tady je známá autobusová dopravní společnost, která je vozí z Rakouska, odkud tě rádi vypoklonkují, přes Českou republiku do Německa. Nemyslíte si, že namísto toho, abychom posílali vojáky do nesmyslných zahraničních misí, že by bylo lepší pro národ, pro stát, aby se tito vojáci, aby se tyto jednotky stáhly a pomohly té policii, nebo já nevím komu, protože pohraniční stráž už není, pohraničáci už nejsou, a hlídali naše hranice aspoň tak, na co by ty jejich omezené síly stačily? No, zcela určitě. Já si myslím, že takovéto využití by aspoň mělo smysl, protože by bylo ku prospěchu naší země a našich občanů. Takže v tomto si myslím, že ta role právě armády České republiky by měla být naprosto jasná, obraná, a právě hlídat hranici, přesto abychom nebyli právě tím tranzitem, abychom nebyli takovým tím propustným cedníkem, přes který si chodí každý, jak chce, jak se mu zachce a kdy se mu zachce. Takže v tomto směru zcela určitě si dovedu představit jinou roli armády České republiky, ale to by muselo být asi zřejmě za jiného politického vedení, než máme v současné vládě a v parlamentu, protože byť se premiér Babiš velice tváří nyní proti imigrantsky a vystupuje v tomto směru velice, velice tedy nyní nekompromisně, tak je otázka, zdali tento postoj je nyní předvolební retorikou, anebo zdali je to nějaký konstantní postoj, který mu vydrží. To je otázka. Samozřejmě já bych si přál, aby to bylo konstantnějšího charakteru, aby tedy vystupoval nekompromisně i nadále, ale jak říkám, je otázka, jestli takový názor nemůže být zlomen s vidinou naditého měšce pro určité politiky, tak aby souhlasili s tím, že se Česká republika stane třeba nějakou zemí, kam budou nějací imigranti umisťováni. Takže všechno nám ukáže čas, a já si myslím, že je potřeba neustále vytvářet tlak na vládu, abychom prostě neustupovali z těch našich pozic. Já použiju slova Bible, po ovoci poznáte je. Mm-hmm. Andrej Babiš na jedné straně vystupuje v médiích proti migračně, na druhou stranu se netají tím, že řídí vládu jako firmu, to znamená direktivně, a jeho ministr vnitra, současný ministr obrany, ano, pan Metnar, podepsal Marrakešskou smlouvu. Včera jsem tady měl poslance bezpečnostního výboru, pana Ondráčka, který mi to potvrdil, že to podepsal, kde se jasně hovoří o dvouletém plánu migrace z Afriky. Bylo 5. června bylo v Lucemburku jednání o Dublinu 4, kde 7 států jasně se postavilo proti Dublinu.
Mimochodem Dublin je nejhorší v tom, Dublin 4, že legalizuje veškeré migranty. Tam už se nejedná o migranty ilegální, nelegální, ale všichni by byli legální, i ekonomičtí, klimatologičtí, všichni migranti, kteří by tady chtěli mít zadarmo dobré život a dělat tady trestní činnost, tak to taky byl mezi 18 ministry vnitra evropských států, kteří projevili přání dále o tomto problému jednat. Byl to on, kdo souhlasil a podepsal Istanbulskou úmluvu, která, pokud ji ratifikuje parlament, tak bude znamenat, že tady bude GREVIO, to je evropská neziskovka, jakoby úřad, bude pověřovat soukromé neziskové organizace, které bez rozhodnutí soudu budou moct krást děti českým rodičům. Toto všechno dělá pan Metnar a pan Babiš něco jiného říká, ano, a jeho lidé něco jiného dělá. To je právě ono, protože my sice najdeme v programovém prohlášení vlády teze a slova o boji proti nelegální migraci, jenomže ono se může lehce stát, jak jste to nyní zmínil, že za rok, za dva tady žádná nelegální migrace nebude, protože bude všechna migrace legální. Ano, a právě k tomuto směřuje Vista Marrakešská dohoda, úmluva, která má samozřejmě za cíl právě zlegalizovat ten tok těch migrantů, tak aby nemohl nikdo říkat, že to je nelegální, ale že to je prostě legální a tudíž zákonné a tudíž ti lidé mají nárok, aby zde u nás byli. Takže to je to velké nebezpečí. Takže samozřejmě na jedné straně tady máme premiéra Babiše, který vystupuje takovýmto způsobem a takovýmto způsobem se tváří velmi protibruselsky a protiimigračně, ale pak jsou jeho lidé, viz pan Metnar, a nebo také ještě musím zmínit již tedy bývalého člena hnutí ANO, ale pana Teličku. Ano. Přece současný místopředseda Evropského parlamentu je jedním z velkých obhájců migrace a i umísťování migrantů na české území. A to je pan Telička, člověk, který byl vyslán panem Babišem, nominován panem Babišem do Evropského parlamentu. Ano, ano, ano. Takže to je samozřejmě velmi špatná věc a je to odpovědnost, které se pan premiér nemůže zbavit, protože on tam ty lidi dostal a ti lidé vystupovali jménem hnutí ANO. Ti reprezentovali politické hnutí ANO, takže oni nesou odpovědnost a hnutí na ANO nese odpovědnost za to, co provádělo třeba při hlasování v Evropském parlamentu. Oni říkají, že my jsme jako národ, že jsme rasističtí, xenofobní. Jsou to jenom takové schválné přidané nálepky všem lidem, kteří upozorňují na reálné nebezpečí, které nám hrozí. A přitom podívejte se jenom v Německu a hned jsem tady u nás v Čechách, nebo v Česku, aby mě Moravané nenadávali, protože Čechy jsou Čechy, ale Česká republika zahrnuje i Moravu a Slezsko. Tak třeba ministr vnitra Německé spolkové republiky, Spolkové republiky Německo, abych to řekl správně, prohlásil, že se tam, i když se to neříká veřejně, ale jak mu to uniklo, o 1600% zvedl jenom počet znásilnění, takže se ani neregistrují. A to by čekalo i nás. My tady máme zatím těch migrantů omezené množství, říká se, no několik tisíc už jich tady je, už jsou dokonce vidět, například v Řensku a jinde, v Praze jsou, ale my tady máme i další problémy s lidmi, kteří se nechtějí chovat podle zákonů a podle norem. Podívejme se například na ten nedávný incident na tom koupališti v Dubí. Pane magistře, jak se díváte na to, že nebudeme se tam to popisovat, všichni to znají, ale že policie to vyšetřuje jako přestupek, když tam šlo tomu mladíkovi, který se zastal. To je hrdina. On se zastal žen, ano, které byly napadány a rasistickými s verbálními útoky napadány těmi cikánkami. On se zastal a málem přišel o život. Dokonce jsem na mainstreamovém serveru četl, že to brouzdaliště zrudlo krví jeho. Mm-hmm.
Samozřejmě zaprvé je potřeba tento brutální cikánský lynč odsoudit, protože to skutečně bylo něco neuvěřitelného a ten mladík si zaslouží jedině ocenění za tu odvahu, kterou prokázal, protože mu šlo skutečně o život a pokud to policie vystupuje, nyní vyšetřuje takovýmto mírným způsobem, no tak já myslím, že by to mělo být jednoznačně překvalifikováno na pokus o vraždu, navíc organizovanou skupinou, ano. Protože to jednoznačně byl organizovaný útok za cílem fyzické likvidace toho mladíka, takže já si myslím, že je potřeba proti tomu jednoznačně vystupovat. My jsme dnes oznámili na městský úřad v Dubí konání protestního shromáždění právě proti násilí, rasismu a zvýhodňování nepřizpůsobivých občanů. Tato akce se bude konat 18. srpna, tedy od soboty za týden, od 13 hodin hned u budovy městského úřadu v Dubí. Chci všechny pozvat, kteří mohou, aby přišli tuto akci podpořit, zejména místní občany, protože to je jenom taková opravdu jedna z věcí, která se dostane na veřejnost, protože těch incidentů, těch útoků, toho násilí, to je obrovské množství a média o tom neinformují zcela logicky, nejraději by neinformovala ani o tomto brutálním útoku, jenže ono už se to nepodařilo ututlat, protože to běželo právě sociálními sítěmi a díky tomu se ta celá akce zveřejnila, proto museli i novináři reagovat a já si myslím, že je potřeba proti tomu jednoznačně vystupovat a svoláváme právě proto tuto akci za cílem ukázat, že nám to není lhostejné a že chceme stejně, jako jsme se kdysi v minulosti postavili za občany v Duchcově nebo ve Varnsdorfu nebo v Litvínovském sídlišti Janov. Takže chceme i tímto způsobem upozornit na ten problém a tu akci jsme právě s tímto cílem také dnes oficiálně nahlásili. Takže to je správné, protože tady já bych to sám viděl jako pokus o vraždu, jak jste říkal, navíc organizovanou skupinou a uvidíme, policie řekla, že zatím, takže to možná překvalifikuje. Já bych si to samozřejmě přál, je to tedy na orgánech činných v trestním řízení, nicméně já si myslím, že ty indicie, které máme, hovoří i pro nás, jako když to řeknu v uvozovkách laiky, že ta trestní kvalifikace by měla být naprosto jiná. A ještě, když už jste hovořil o těch migrantech předtím, no, tady je to přesně důkaz toho, že co bychom si počali s další tisícovkami migrantů, když nejsme schopni si sami udělat pořádek s nepřizpůsobivými občany, s cikánskou menšinou a nejsme schopni je naučit pořádku a dodržování zákonů. Tak jak bychom to chtěli? V tomto přehumanizovaném světě, kdy se člověk bojí pomalu říci otevřeně svůj názor a kdy média cenzurují veškeré tyto informace, tak jak bychom chtěli tady zvládat ještě další cizí kulturu? To je prostě nemyslitelné, to bychom nemohli zvládnout a nakonec bychom dopadli, jako to dnes vidíme, ve Francii nebo v Belgii. Dneska jsem zase viděl článek, že v Paříži nějaký místní občan upozornil Araba na dodržování dopravních značek a on se mu odvětil, takže mu vrazil kudlu do břicha nebo do krku, tuším. No. Takže skutečně těch incidentů, kterých vidíme v západní Evropě, tak tam si myslím, že už normální člověk nemůže ani žít. Je to tak, protože já jsem nedávno četl zprávu, kterou dokonce vydali Reuters, že ona se tady nikde u nás na těch serverech oficiálních mainstreamových neobjevila, že není v západní Evropě jeden jediný den, aby nebyl útok, migrantský útok nožem ano. Na domorodce, tedy na evropského obyvatele. A to je situace, kterou bychom tady neměli dopustit. Ale zeptám se vás, pane předsedo, jakým způsobem bychom se mohli bránit, když veškerý mainstreamový tisk, televize a vůbec všichni ty mediokrati, kteří vládnou tím myšlením těch lidí, kteří jsou odkázání nebo jsou fixováni jenom na ty oficiální média, tak jakým způsobem se proti tomu může člověk bránit?
Když potom vidíte, člověk ten řekne, když tady nikdo není, u nás ve vesnici žádný migrant není. A se jde podívat do Černová Slovák. To je právě to, že člověk by měl vidět dál než za hranici svého plotu nebo pozemku. Aha. A pokud se mně osobně zatím nic neděje a nikdo mi nekrade z mé zahrádky, já nevím, jabka nebo švestky nebo něco jiného, nikdo se ke mně zatím nevloupává, neznamená to, že nikde jinde se to nestává a že tam je naprostý klid. Takže právě, aby se to nestávalo i tomu člověku na té vesnici, na té vesničce, v té místní výšce, tak přece proto je logické proti tomu razantně vystupovat, aby se to nestávalo nikde. Aby to nebylo nikde v naší zemi, abychom se cítili bezpečně, abychom tady mohli v klidu žít a ubránili si tu naši kulturu a naše tradice, protože to je především ten boj, který my nyní vedeme, a mně je úplně jedno, že mně nebo další lidi, kteří proti tomu vystupují a kteří říkají tu pravdu, že nás označují za extremisty a neonacisty a rasisty, protože já si myslím, že důležitější než takovéto nálepkování je to, že ty naše myšlenky jsou správné a že ty myšlenky jsou skutečně ku prospěchu naší země. Já vím, že to často může vypadat, že ten náš boj je třeba takový boj s větrnými mlýny, že to je něco, co nemůžeme vyhrát. Ale já si myslím, že když se podíváte i do těch jiných zemí, tak ta situace se začíná měnit, že ti lidé už toho mají často dost a začínají volit politiky nebo strany, které právě vystupují razantně proti Bruselu, proti migraci a které chtějí chránit svoje vlastní zájmy. Takže já si myslím, že nic není ztraceno a jak říkám, abychom si ubránili ten náš prostor, tak musíme vidět dál než za to území naše, které obýváme, za tu naši zahrádku. To si myslím, že je naprosto jasné. Já jsem dostal také dneska mail od našeho posluchače z Dubí, právě z toho koupaliště, kde se stal to se stalo brouzdaliště. Ano. Ale ten pan posluchač si nepřál být jmenován, takže já to respektuji. On mi tam psal, že už tam on ani jeho rodina nechodí do toho, na to koupaliště, protože tam se koupou ti migranti, kteří jsou tam natahaní, a kteří už tam v podstatě začínají některé oblasti ovládat. A to je odpověď těm lidem, kteří říkají, že tady u nás nikdo není. A on říkal, že viděl potom někde na internetu, když se slékl ten migrant jeden, jak měl to tělo poseto boláky. A teď se tam koupou ty islámské ženy v těch jejich hábitech. A on tam psal, že se bojí do té vody líst, aby něco nechytil. Já jsem zrovna dneska četl o domácích bazénech, že by tam neměli chodit lidé cizí, kteří by mohli třeba mít plíseň nohou nebo nechtů, to, že se dá z té vody potom chytit. Takže jak se vidí, koukáte vy jako dělnická strana na to, že ti lidé nedodržují naše hygienické normy a nic se jim nestane? Protože ještě jednu věc, když se já do těch veřejných nechodím, a když jsem chodíval, tak se člověk, když tam šel, musel osprchovat a pak teprve mohl jít do toho bazénu. Ale jak oni se můžou očistit, když se sprchujou v těch hábitech? No, víte, ono to je právě o tom vymáhání těch našich zákonů a těch našich zvyků. A pokud ten stát není schopen toto vymoci, no tak samozřejmě pak je ta situace, o které hovoříte a kterou vám popisoval ten váš posluchač. A já si myslím, že my bychom měli zcela jednoznačně zakázat takovéto koupání v hábitech. Zcela jednoznačně, to si myslím, že by mělo prostě být uzákoněno. Mělo by to být prostě různými vyhláškami a hygienickými normami upraveno. Já si myslím, že by se to našlo v těch normách. Já jsem přesvědčen, že jenom to vzít, protože podle mého názoru zcela jednoznačně tomu musí odpovídat nějaká norma nebo vyhláška. A jenom to vzít a začít to aplikovat a uplatňovat. Jenomže problém je v tom, že jakmile by k tomu někdo přistoupil, třeba nějaké město nebo konkrétní politici, tak okamžitě budou očerňováni v médiích a ti lidé mají z toho strach.
Ale přece, pokud budeme mít takovýmto způsobem strach, no tak nakonec tady sami všichni zalezeme někam do koutku a opravdu je necháme, aby si tady u nás dělali, co chtějí. Takže my to jednoznačně odsuzujeme jako Dělnická strana sociální spravedlnosti. Já si myslím, že ty problémy právě, jak jste zmínil, v Dubí, nebo konkrétně v Ústí, tam se zase objevovala nyní situace, že tam prostě cikánské děti kálely do bazénu. To prostě jsou neuvěřitelné věci, co se tam v Ústí dějí. Víte, já už jsem to tady zmiňoval minule, že já kandiduji v komunálních volbách jako lídr kandidátky Čisté Ústí. A máme připravený velice jasný a konkrétní program právě, abychom zamezili takovýmto věcem. A já na rovinu říkám, pokud neplatí dobré slovo a vlídné slovo, pokud neplatí napřežená ruka ke smíru a ke spolupráci, no tak bude následovat represe, protože nic jiného prostě být ani nemůže. Já říkám represe a tvrdost proti těm, kteří nerespektují zákony a vyhlášky. Nic jiného nemůže na ně platit. Víte, hono v tom Ústí to dopadlo tak, že tam jsou sídliště, kde bydlí hodně cikánů a tam jsou prázdné byty. Jsou velice, velice laciné a přesto jsou prázdné, protože nikdo tam nechce bydlet. Oni totiž nechodí do práce a dělají tam strašný binec. Já jsem nedávno četl, že máme nezaměstnanost na historicky nízké úrovni a dokonce firmy poptávají i nekvalifikované dělníky nebo nekvalifikované lidi na práce, které by zvládli. My tady máme, že budou muset, dokonce jsem četl, že některá firma nutně potřebuje přes 200 těchto nekvalifikovaných lidí a nabízí jim průměrný hrubý plat, jak je v České republice normou, což je velice slušné. Budou se pravděpodobně požádat nějakou agenturu, aby dovezli ty dělníky ze zahraničí. A přitom tady máme tisíce cikánů, kteří jsou zdraví, nikdy nepracovali a pracovat nechtějí, protože dostávají tak bohaté dávky, že si mohou žít jak prasata v žitě. To je přesně ono, protože pokud my jsme si je tady vychovali celé polistopadové období, že nemuseli pracovat, že někdo nepracoval 10, 15, 20 let, no tak ten člověk najednou nebude pracovat. To je naprosto logické, protože on si říká, proč já bych pracoval, když tady dostávám štědré sociální dávky, mně to stačí a pokud by mi chtěli ty dávky sebrat nebo snížit, tak já začnu vykřikovat o tom, jak je tady rasismus, jak ti lidé jsou tady rasističtí, jaká je tady špatná prostě atmosféra v této zemi. Takže zcela logicky my jsme si je prostě rozmazlili tímto způsobem a pak se nemůžeme divit, že oni prostě dělat nechtějí a nebudou. My jsme zcela logicky navrhovali, že ten, kdo prostě pracovat nechce, tak by měl dostávat prostě pouze poukázky na jídlo jednou denně a pokud prostě ti to nestačí, no tak máš smůlu, tak si musíš jít vydělat, to se nedá nic dělat. Stejně tak nechápu, proč by, a nedávno kolem toho byl právě humbuk v Ústí, kde tam končily ty ubytovny a ti lidé se museli vystěhovat a najednou se divili, my nemáme kam jít, dejte nám byty, my potřebujeme bydlet. No, vy kdybyste měl někde výpověď z nějakého bytu, no tak vám nikdo nedá žádný náhradní, budete si ho muset sehnat sám a budete si muset na ten nájem vydělat, tak abyste mohl prostě bydlet. Takže stát není v tomto směru zaopatřovací ústav pro cikány a jiná nemakačenka, ale stát by měl fungovat v sociální oblasti pro potřebné, kteří skutečně potřebují pomoc a mají ten život neskonale těžký, jako jsou nemocné děti, seniori, handicapovaní. To si myslím, že je oblast, kam... Matky s dětmi. Přesně tak. To je oblast, kde by stát měl zlepšit tu svoji péči a pomáhat právě těmto lidem. A ne, abychom si tady prostě živili vyžírky, kteří jenom čerpají peníze ze státního rozpočtu,
Pak tady máme obrovské množství těch takzvaných neziskovek, různé procikánské spolky, proimigrační spolky. Všichni dostávají milionové částky ze státního rozpočtu. Ti jejich představitelé těch neziskovek si žijí opravdu jako prasata v žitě. A my to platíme ze svých daní. Já nechci živit takovéto odporné individua, kteří prostě nic nedělají. Já chci přispívat těm, kteří opravdu potřebují podat pomocnou ruku. Těm přispěju velice rád ze svých daní. Konkrétně kandidujete do Ústí, a tam právě se v poslední době objevila informace, že magistrát odpustil cikánům v Ústí dluhy na bydlení v celkové částce 30 milionů korun. To byl... Já myslím, že to byl pane magistře Chánov. To bylo, že to bylo v Mostě, kde radnice takovýmto způsobem postupovala, ale samozřejmě, ať je to Most nebo Ústí, to je přece špatně. No jako nemůžeme přece takovýmto způsobem odpouštět lidem dluhy, když ještě navíc ty byty zdevastovali, zdemolovali a čekají, že jim obec nebo město zase dá byty nové. Ale oni jim právě ten budou bourat, ten Chánov. A budou jim dávat ty kontejnery. Zařízené. Ano, zařízené, přesně tak, ano. Takže kde to jsme? Já když jsem tady jednou měl jako hosta pana senátora Jaroslava Doubravu, který jeden z mála politiků říká pravdu tak, jak je, tak on mi sám potvrdil, a najdete to v archivu, vážení posluchači, že viděl, jak cikánská byl u toho rodina, si vyzvedávala na poště dávky ve výši, měsíční dávky ve výši 97 tisíc. No vidíte, já myslím, že to by bral každý z nás, ano. Že bychom si šli každý měsíc na poštu, nevíme tedy, kolik jich bylo, samozřejmě, hodně. Víte, oni mají ty rozvětvené klany a podobně, takže to by se určitě líbilo každému z nás, každý měsíc jít pro štědré sociální dávky a pak spokojeně se povalovat a ještě nadávat na to, jak je tato země rasistická, jak je nechápe, jak jim neumožní se integrovat a podobně. Takže já si myslím, že to je právě o nastavení toho sociálního systému, o špatném nastavení sociálního systému, protože skutečně ten by měl pomáhat jenom těm, jak už jsem uvedl, kteří to skutečně potřebují, a ne takovéto vyžírky. To si myslím, že je zcela jednoznačně špatně, a konec konců také to ukazuje, jaké ty politiky jsme tam měli v tom polistopadovém období, protože to jsou důsledky toho nic nedělání, to jsou důsledky toho přehlížení těch problémů, nemluvení o nich, a to potom se nám vymstí takovýmto způsobem, a pak se nelze divit, že si ta cikánská menšina myslí, že si může dovolit vše, třeba i linčovat právě toho mladíka v Dubí. Pokud uspějete v komunálních volbách v Ústí, tak Ústí je strašně známé a dlouhodobě známé problémy s tou cikánskou komunitou. Nejvíce hovoří třeba o Předlicích, ale ano, o dalších... To je smetiště doslova. Tak, já právě se chci zeptat, jak byste vy jako zastupitel potom, protože to je v kompetenci zastupitelstva, ano, jak byste chtěli řešit tento problém s těmi cikány. Já jsem nedávno viděl právě u toho zmiňovaného Chánova, že tam museli přijet ty nakladače a nákladní auta do takového dvora, a do prvního patra ten dvůr byl zaházený odpadky. Tam snad nikdy v životě neměli zaplacenou popelnici a všechno to házeli ven, a pak se to na nákladní města odváží. Jak byste by navrhoval řešení, pokud byste byl zvolen, já doufám, že budete, jaké byste vy navrhoval řešení tohoto problému? Především ještě dodám to, že něco podobného, o čem hovoříte, o tom nepořádku do prvního patra, tak to je právě v těch Předlicích, kde se nyní uklízí, kde tedy město, nejdříve byly vzletná slova o tom, že ti místní cikáni se zapojí do úklidu. Oni tam zapouzovali jeden den asi televizním kamerám, pak už je to přestalo bavit samozřejmě, protože to je práce, takže to zase město musí uklidit
na svoje náklady, a to jsou milionové částky. Ano. To jsou prostě obrovské náklady. A samozřejmě, pokud bychom uspěli a dostali bychom se do zastupitelstva, je otázka, kolik budeme mít mandátů, jaké budou naše pravomoce, ale určitě bychom chtěli prosadit velmi mnoho opatření právě ve vztahu k těm nepřizpůsobivým občanům a k té cikánské menšině. My už nyní připravujeme petiční a běží petiční akce právě proti těm nepřizpůsobivým občanům a zabezpečí města a tak podobně, protože bychom chtěli v rámci vyhlášky, ona často bývá nyní napadána ústavním soudem a ten ústavní soud se je snaží rušit na základě ombudsmančiny stížnosti paní Šabatové, takže je to takový boj s těmito úředními šimly, nicméně chtěli bychom postupovat podobným způsobem jako třeba v Duchcově. A doporučuji všem, aby se zajeli do Duchcova podívat, jak vypadá současné město právě i pod vedením, spoluvedením Dělnické strany sociální spravedlnosti, co se za těch 5 let od toho, co se tam dělo před 5 lety, jak tam byly nepokoje, jak tam došlo k napadání toho manželského páru Cikány, tak co se za těch 5 let povedlo a jak se Duchcov proměnil. Takže ono to jde, když to zastupitelstvo ale má vůli něco dělat. Takže my bychom chtěli určitě, zcela určitě právě prosadit ty obecně závazné vyhlášky, které by zcela jasně zakazovaly takové ty párty, dýchánky, takové to posedávání, polehávání, rušení těch slušných občanů. Chtěli bychom se samozřejmě zaměřit na správu bytového fondu v Ústí. Chtěli bychom, podle mého názoru, jediným řešením je převzít zase co nejvíce bytů do své správy, aby město mohlo kontrolovat, kdo tam bude bydlet a kdo tam bydlet nebude. To si myslím, že je určitě v možnostech města. A myslím si, že by i zastupitelstvo Ústí mělo přes krajské zastupitelstvo, které má zákonnou iniciativu, možnost zákonného navrhování zákonů, tak přes krajského zastupitelstvo Ústeckého kraje se pokusit prosadit zavedení domovského práva. To si myslím, že je zákon, který by hodně ulehčil mnoha městům a obcím v možnosti vykázání těch individuí, které opakovaně porušují zákony a obecně závazné vyhlášky. Takže těch nástrojů je zcela určitě hodně, jak eliminovat to, aby město Ústí bylo zase městem, kde se dá opravdu slušně žít pro slušné občany, a určitě není řešením, že nyní magistrát vyjádří snahu, že prohlásí celé město za ghetto. No tak já osobně se nehodlám smířit s tím, že bydlím v ghettu, že bydlím v oblasti, které je označováno za ghetto. Já si myslím, že s tím se nemůže smířit žádný slušný občan Ústí. A určitě bychom měli nastavit ta pravidla úplně jinak a právě ke vztahu k prosazování těch represivních opatření, jak jsem o nich hovořil, protože to je jediná cesta, jak tomu můžeme zabránit. Víte, já jsem byl sám svědkem před nějakým časem v Ústí nad Labem, že jsem jel trolejbusem a přistoupilo tam asi 8-10 takových výrostků, 18 let, ano. 17 cikánů, ano. A šli do toho zadního prostoru toho trolejbusu a dělali strašlej brejk. Napadali lidi a tak dále, jako ústně. A přišel tam revizor a já jsem toho byl svědkem. Takže my, co jsme seděli vepředu, tak jsme se prokazovali platnou jízdenkou nebo tou legitimací. Ano. A ten revizor k těm cikánům dozadu nešel. No jistě. A já jsem se ho ptal, říkám, tam ty vzadu nebudete kontrolovat? A on pál, co vám je do toho? Já říkal, pane, já jsem občan České republiky, já mám právo vědět, proč tady jsem diskriminován. A on by potom úplně slušně řekl, a vy byste sám mezi ně šel? No to je přesně ono. Tady je vlastně rozdílné uplatňování práva a zákonů, protože na jedné straně po vás, jako po těch slušných občanech, se to vyžaduje a chce se, abyste se prokázal platnou jízdenkou, abyste tedy ukázal, že jste splnil veškeré náležitosti, které vám ukládá nařízení města nebo státu. A pak tady máme tu privilegovanou, vyvolenou skupinu, zejména cikánů,
kteří prostě nejsou nuceni k tomu, aby dodržovali ty zákony, aby se chovali stejně. A takže dochází tady vlastně k rasovému zvýhodňování, je tady uplatňován systém pozitivní diskriminace a to je konec konců vidět i nejenom to, o čem hovoříte vy, ale to je neustále vidět i v různých sférách života, kdy tady se říká, že musíme začít přijímat více cikánů na střední a vysoké školy a že tedy musíme vytvořit takové normy, aby oni je zvládli, aby se tedy mohli lépe vzdělávat a podobně. Ale přece zákony, systém vzdělávání a další náležitosti musí platit jenom jedny. Ty nelze ohýbat, ty nelze měnit podle toho, kdo jakou má barvu pleti. Proto já říkám, že zákony musí být pro všechny stejné bez rozdílu barvy pleti. A to přece není žádný rasismus, to přece není žádná xenofobie, vždyť to je přece základní článek opravdu demokratické fungující společnosti. Přece nemůžeme se tvářit, že jedny budeme privilegovat a všechno jim promíjet a po těch slušných, kteří platí, kteří všechno platí, jak říkáte, tak po těch ještě půjdeme tvrdě a budeme po nich vymáhat pětistovku, takže zaplatí 15 tisíc, včetně exekuce. Takže v tomto směru je ten stát velice nespravedlivý a to je, co už říkáme celá dlouhá léta. Ale jak říkám, já to za rasismus nepovažuji a myslím si, že ani drtivá většina posluchačů třeba Svobodného rádia, protože přece zákony a pravidla musí být stejná. Platit pro všechny stejně. Přesně. Zastupitelstvo každého města rozhoduje každý rok o výši příspěvku dopravním podnikům. Takže má možnost a právo do toho hovořit. Můžete jako zastupitelé podávat jednotlivé návrhy. Tak je to zákon 368. Ano. To je zákon o obcích. Když budete ústeckým zastupitelem, jaký navrhnete zákon, konkrétně u té dopravy, ne, nebo zákon vyhlášku nebo nařízení, aby se toto, toto neopakovalo. Víte, ono by stačilo totiž, Ústí nad Labem má velmi silnou jednotku městské policie, velmi silnou. No jo, ale potřeba, aby ta městská policie konala to, co konat má. A primátor Ústí nad Labem je vrchním velitelem té městské policie a zastupitelstvo může úkolovat starostu nebo primátora, takže budete navrhovat, aby městská policie chodila do těch trolejbusů a veřejně do MHD prostředků a aby ty kontrolory jakoby zaštítila a tyto černé cikánské pasažéry z té dopravy vylučovala? Zcela jednoznačně. Ono to i souvisí s tou otázkou bezpečnosti, celkové bezpečnosti ve městě, takže toto je naše priorita. To, o čem hovoříte, to je součástí, nedílnou součástí těch opatření a my zcela jednoznačně říkáme, že městská policie se musí zaměřit na ty problémy, které skutečnými problémy jsou, že nemůže jenom čerpat nebo pokutovat lidi za triviálnosti, aby přinášela peníze do obecní nebo městské kasy. Já si myslím, že městská policie právě musí být velice účinnou složkou v oblasti bezpečnosti, v těch rizikových lokalitách, musí být prostě vidět a musí prostě být znát, že městský policista má nějakou autoritu a že prostě dokáže ochránit ty občany, pro které tam je. Takže já si myslím, že my bychom byli i pro navýšení třeba rozpočtu pro městskou policii, ale účelně, aby třeba mohlo být ještě rozšířen početní stav, aby těch policistů bylo více, protože víme, že státní policie tam má svoje problémy a ta nemůže zvládnout všechno. A zcela určitě si myslím, že městská policie by měla být opravdu tou viditelnou složkou ve městě. Nemůže to být tak, že to budou hlídky, které budou dávat butičky na auta a které budou vybírat pokuty. To nám moc ve městě přesně tak. To nám moc nepomůže a to nám tu situaci ve městě nezlepší. Takže já si myslím, že toto, o čem tady hovoříme, je náš úkol a náš cíl. A pokud nás občané podpoří v těch komunálních volbách, pokud nám dají důvěru,
tak si myslím, že budeme tvrdě za tím, abychom tu důvěru nesklamali, abychom prosadili určitě takováto opatření, které budou ku prospěchu města. Víte, já když jsem v roce 92 nebo 3 zprojednávali ve městě vznik městské policie, tak já jsem proto zvedl ruku, ale měl jsem připomínku, že bych to rád viděl, aby městská policie fungovala tak, jako fungovalo četnictvo za první republiky. To znamená dvoučlenné hlídky, šlapat chodníky, určený úsek, aby byly vidět. A vysílačky přivolat pomoc eventuálně. A samozřejmě, já jsem proto zvedl ruku a dneska, víte, jak to vypadá, stojí to naše město, stojí městská policie 16 milionů korun ročně, máme 24 strážníků, včetně ředitele, a městská policie chodí pěšky v hlídkách pouze na pravidelné trhy na náměstí a na různé kulturní akce, ale jinak jezdí jako americtí šerifové autem. Ano. A když jsem se na zastupitelstvu rozčiloval, tak mi pan ředitel řekl, aby se naplnilo to, co chcete, tak bych musel mít aspoň 200 lidí. Já jsem říkal, nemusel. To je všechno o přístupu. Přesně jak tak. Budete jako zastupitel? Já jsem neuspěl tehdy, protože jsem dával nějaké návrhy, já dávám hodně často, ale je potřeba, aby to mělo minimálně 11 hlasů. Víte co, samozřejmě ústecké zastupitelstvo má přes 40 zastupitelů a teď je otázka, jaké my budeme mít, pokud uspějeme, pokud tedy získáme důvěru, tak jaké budeme mít zastoupení a kdo by případně měl určité programové schody s námi, tak abychom mohli začít něco dělat. Samozřejmě chtěli bychom určitě to, o čem hovoříte, navrhnout a chtěli bychom být aktivní, protože si myslím, že to město si to zaslouží a potřebuje, ale nedokážu nyní odhadnout, jaké bude naše síla nebo jaká bude naše pozice. Takže počkáme na výsledek voleb, ale určitě už nyní před volbami nabízíme občanům ty naše vize, ten náš program a co bychom chtěli prosadit. A teď je na lidech, aby si řekli, ano, to chceme, cítíme to stejně a chceme tedy radikální změnu. A nebo tam necháme ty, kteří 4 roky nic nedělali, teď najednou honem narychlo se snaží jakoby něco dělat a prohlašují, jak zatočí s nepřizpůsobivými a vlastně opakují to, co říkáme my už celou dobu, jenomže oni na to měli 4 roky. Oni nic neudělali, oni nehnuli prstem. Já bych řekl, že díl než 4 roky. Já beru jenom to poslední samozřejmě období, ale nic tam nedělali a najednou jakoby se probudili jako šípková růženka a řekli tak a my začneme něco dělat aspoň na oko, abychom se tam zase udrželi v to další volební období a mohli tedy zase obelhávat voliče a hezky spokojeně si tady vládnout. Takže je to na lidech. Tak já říkám, lidé rozhodnou, co chtějí, jestli chtějí stávající stav, anebo jestli chtějí radikální změnu. My nabízíme radikální nekompromisní změnu, chceme, aby Ústí bylo zase hezkým městem, bezpečným městem, městem pro slušné občany, anebo tedy budeme pokračovat v tom trendu jako poslední léta, kdy prostě se z Ústí opravdu stává to ghetto a ty problémy se tam kumulují. Takže je to na lidech. A já vyzývám všechny, aby podpořili nejenom třeba mě v Ústí, ale i další kandidáty, které jsme postavili v komunálních volbách. Dělnická strana sociální spravedlnosti vysílá celkem 400 kandidátů. Kandidujeme ve velkých městech, jako v Praze máme plnou kandidátní listinu, to je 60 lidí v Ostravě. Pak samozřejmě obhajujeme v Duchcově naše mandáty, kde bychom se chtěli znovu spolupodílet na vedení města. V Jihočeském Větří máme naději, že zlepšíme ten výsledek, kde jsme naposledy měli 14%, že bychom mohli mít i více. Velké naděje máme také třeba v Karlovarském Nejtku, kde nám to minule uteklo asi o 0,3, měli jsme 4,68. Takže určitě některá taková ta nadějná místa máme a je to na lidech. A pokud jsou třeba města nebo obce, kde nakandidujeme, protože samozřejmě je to o místních pobočkách a lidech, tak vždycky říkám lidem,
opravdu zvolte si pečlivě a vybírejte z těch lidí, které tam máte, a volte ty, o kterých jste přesvědčeni, že vám mohou nabídnout podobný program, který říkáme my, a že také jsou garantem určité změny. Takže já si myslím, že je to opravdu, je to důležité, komunální volby jsou důležité, protože se dotýkají bezprostředně nás. Ale ono nejenom to, uvědomte si, že máme 6,5 tisíce obcí, ano. A že co se týče financí rozpočtu, tak obce mají mnohem větší rozpočet, když to sečteme všechny ty obce, než má celá vláda, ministerstva a všechny tyhle ty. A tak tam se jedná i o veliké peníze. Určitě. A takové Ústí to bude mít asi pěkně vysokou částku. A já se ptám, protože je známo, že se v mnoha městech vynakládají peníze zcela nesmyslnými. Já už vím, na co se budete ptát. Tak povídejte. Neziskové organizace. Ano, přesně tak. Nedávno jsem zrovna o tom psal článek, který jsem zveřejnil, a že skutečně jde nám o to, aby ty finance města nebo obce byly účelně vynakládány. A rozhodně chceme zrušit dotace nebo financování takových těch různých neziskovek, které se tváří buď jakoby procikánsky, proimigrantsky, nebo jsou to takové ty různé falešné neziskovky, které nic nedělají a jenom čerpají na základě třeba nějakých známostí nebo kontaktů s těmi představiteli města, čerpají obrovské částky. To chceme zrušit. Chceme udělat důsledný audit právě financování Ústí, kde ty peníze končí, kdo z toho profituje. Určitě chceme financovat jenom prospěšné projekty ve vztahu k těm, jak říkám, třeba i sociálně slabým, handicapovaným, prostě k těm, kteří to potřebují, ale nebudeme živit žádné parazity, tak aby si mysleli, že se z toho udělají opravdu výnosný biznis. To v žádném případě. Víte, jenom taková poznámka, kolik státní rozpočet vyčlenil pro rok 2018 peněz na různé neziskovky? No já 15,5 miliardy. Já jsem chtěl říct teď kolem 20 miliard, 15,5 miliardy. A samozřejmě jsou tam neziskovky velice prospěšné, protože hasiči, dobrovolní hasiči, to je víte co, já bych nechtěl, aby to vyznělo, že jsme proti všem neziskovkám, a to v žádném případě ne, protože pod pojmem, ono bohužel, ten pojem neziskovka je zprofanován právě těmito politickými. Tak, to jsou ty politické neziskovky, jak říkáme, ale určitě ty neziskovky, které se starají o seniory a které třeba o nemocné děti, tak to jsou naopak organizace, které si zaslouží podporu. Já si nesmírně vážím všech lidí, kteří v tomto sektoru pracují, protože to není nic lehkého. Naopak bych jim ještě zvednul platy, protože si myslím, že ta jejich práce je obětavá a ne každý by to zvládnul, to určitě. Takže ti by si zasloužili větší peníze, ale rozhodně ne ti političtí gauneři, kteří se tváří jako neziskovky a přitom ty politické cíle mají naprosto jasné. Protinárodní. Přesně tak. Ono, abychom se vrátili k těm neziskovkám, ono ty neziskovky dneska jsou i sportovní oddíly, ty menší, všechno ano. To musí být spolek, ano. Což je nezisková organizace. Pokud ten spolek nevykazuje nějakou výdělečnou činnost. Není neziskovka jako neziskovka. Přesně tak. My tady máme v České republice přes 45 tisíc různých neziskovek, z toho jenom asi 4200 jsou neziskovky, které nikomu nepomáhají, ale jsou to ty neziskovky, třeba jenom cikánských neziskovek máme přes 254. A dostávají dotace. Přesně. A například je tady cikánské internetové rádio, myslím, že se jmenuje Romále, které dostává každý rok od státu 1,5 milionu korun dotace. Přesně. A přitom, když si ho chcete najít na internetu, tak vám to dá práci a nikdo tam nehraje, neposlouchá. Takže to jsou ty... Nebo Romeo. Jako proč bychom měli ze svých daní platit takovýto rasistický server, který neustále štve a vybízí prostě k nenávisti vůči nám většinové společnosti. Já to nechci platit, takovéto parazity. V žádném případě. Takže určitě to jsem rád, jako já myslím, že na tom se shodneme, že prostě
podpořit neziskové organizace, které si to skutečně zaslouží, a odříznout od peněz, od státních peněz, obecních, městských, tyto vyžírky, které prostě nedělají žádnou činnost, naopak ještě rozvrací vlastně takovýmto způsobem nálady ve společnosti a útočí proti nám. Já jsem byl označen za rasistu, xenofoba, já nevím, nacistu, jenom protože jsem, když jsme schválili rozpočet, tak jsem nesouhlasil s tím, aby se snížily dotace, to znamená granty z městského rozpočtu, zahrádkářům a sportovcům, protože tam vznikly organizace právě romské. A já jsem tvrdil, že jsem proto, aby se jim dali na rozjezd nějaké peníze, ale ne to, co chtěli. A spíš bych to dal těm oddílům, které se starají o děti, zahrádkářům, kteří potom zaprvé tam obhospodařují dříve nehostinné místa a za druhé ty přebytky prodávají nebo darujou. A já jsem tam byl na tom zasedání těmi cikány tak napadán, že by si ode mě peskůrku nevzal, ale já si nemůžu pomoct. Já se ptám, jestli zastupitelstva, jakým způsobem budete s těmito nátlakovými skupinami jednat. Ale pane magistře, já bych to nechal až po přestávce. Tak to necháme po přestávce, dáme si chvíli pauzičku. Dáme si pauzu a ve 4:09 budeme pokračovat. Určitě. A vy, vážení posluchači, budete moci psát SMSky, už nějaké přišly, anebo telefonovat na telefon 731 720 756, ale až po písničkách. A my se s vámi s panem předsedou DSSS, panem Tomášem Adasem, teď loučíme a budeme se slyšet opět ve 8:45. Sice to je pěkná písnička od Rangers, ale máme po přestávce, tak já ještě jednou vítám předsedu Dělnické strany sociální spravedlnosti, pana Tomáše Vandase. Dobrý večer. Ještě jednou hezký večer. Tak a my jsme se před přestávkou nestačili jsme říkat ještě o těch neziskovkách, tak moje otázka zní, jakým způsobem byste se snažili v zastupitelstvu ty neziskovky s tím politickým podtextem, to znamená, to jsou ty neziskovky, které jdou proti lidem, jak byste se snažili je eliminovat? No tak eliminovat je můžeme jedině, že odstřihneme od těch peněz. To znamená, že, jak jsem řekl, my bychom chtěli provést audit všech těch neziskových organizací, které jsou napojeny na ten městský rozpočet a které by byly takovéhoto charakteru, jak jsem o nich hovořil, tak zcela jednoznačně bychom navrhli, aby město tyto politické neziskovky nepodporovalo a nefinancovalo. Takže to si myslím, že určitě by byl asi střet, protože dovedu si představit, že budou mít mnohé zastánce, tak jak to bývá dnes moderní, ale já jsem přesvědčen, že opravdu ten neziskový sektor je třeba redukovat, zpřehlednit a že je potřeba, aby neziskový sektor byl opravdu neziskovým sektorem pro potřebné a nikoliv takovou třetí politickou kolonou. Ano, takže půjdeme na otázky, přišli SMS-kami a znova opakuji, můžete i volat, samozřejmě už je telefon zapnutý. Tak jako já ho občas zapomínám, ale otázka, jestli by pan Vandas přijel na setkání Svobodného rádia a už víte termín, ptá se Vladimír Jirásek z Pardubic. Takže já už jsem vás zval minule. Ano, já už jsem bohužel nemohl. Samozřejmě, pokud budu pozván a budete mít nějakou akci, tak velice rád přijedu. A ten termín, prosím vás, je problematický. Já jsem to původně chtěl kvůli počasí udělat ještě v září, ale vzhledem k rodinným záležitostem to nestihneme. A dělat to koncem září bez Soni Zikmundové, která nebude moc mluvit, tak to by bylo jaksi špatné. Takže začátkem října jsou volby, takže vypadá to, že to bude až okolo poloviny října. Ale v loni jsme to měli také v říjnu, potom v květnu a bylo hezké počasí, takže tam hold si zaplatíme to vytápění toho sálu, nedá se nic dělat. Tak určitě rád přijedu. Takže to pana Vanda se určitě pozveme. Určitě rád, velice.
A budete to vědět stejně jako všichni ostatní dostatečně brzo. Dobře. Protože říkám, já jsem se snažil najít termín v tom září a tam byl, částečně to bylo obsazené už a potom byly volné termíny, když bude Soňa Zikmundová mimo. Já navíc to září mám také docela plné, protože v rámci té kampaně. Přesně tak. Takže tam to bude asi trošičku nabité a hektické, takže ten říjen, polovina října je úplně ideální a já myslím, že to bude vyhovovat i všem. Já právě taky se budu zúčastňovat ty kampaně, takže budu soboty, neděle pravděpodobně pryč. Tak to budeme mít společné. Tak, že to necháme. Ano. A já to včas oznámím. Tak další. Zdravím vás do studia. Jaký je názor pana Vandase na napadení hrdiny v Dubí? Neměli by cikánský útočníci dostat trest jako ti Nizozemci za napadení číšníka v Praze? Díky, Fanda. Tak my už jsme to tady široce rozebírali. Já si myslím, že jednoznačně, že to byl prostě pokus o vraždu, podle mého názoru. A určitě by orgány činné v trestním řízení měly tento trestný čin takto kvalifikovat. Takže já doufám, že se tak stane. My určitě, jak říkám, budeme o tom hovořit na tom shromáždění toho 18. srpna, kdy na to chceme upozornit a chceme právě víceméně vyburcovat i místní občany, aby nebyli k tomu lhostejní, aby se prostě dokázali za tohoto mladíka postavit, protože on se postavil právě za ně, obrazně řečeno, za všechny. Takže já si myslím, že určitě by ten trest měl být velice přísný a odstrašující, aby to odradilo ostatní násilníky od takovýchto rasistických útoků. Ono v podstatě, abychom přiblížili, tak to napadení toho číšníka bylo původně kvalifikováno jako přestupek také. Ano. Ale po shlédnutí těch videozáznamů, které tam byly pořízeny, výpovědi svědků a tak dále, to samotní policisté potom překvalifikovali na pokus o vraždu. A tam jim hrozí až 15 let vězení. Fakt je ten, že tam nechali jenom dva, tam ten jeden dostal nějakou pokutu jako přestupek, ten jeden je bránil ještě, takže uvidíme. Otázka bude, tam to byli holandští Arabové, ano. Takže tam přece jenom ta policie mohla postupovat v podstatě objektivněji. Horší to bude u těch místních cikánů, ano. Protože těch se všichni bojí. Je to novodobá šlechta a uvidíme, jak ta policie k tomu bude potom přistupovat. Každopádně, jak pan Vandas, dělnická strana sociální spravedlnosti, tak i Svobodné rádio, tento případ budeme sledovat. Určitě. A pokud by to nebylo přehodnocené, tak budeme řvát, aby se něco s tím dělalo jiného. Protože oba dva jsme se shodli, pane Vandase, já se ptám váš názor ještě teďka. Myslíte si, že se u nás měří ta justice, že je opravdu nezávislá a že měří se stejným metrem všem? je to hezké. Víte co, já vždycky právě říkám vlastně, že i z vlastní zkušenosti znám, jaká je naše justice, protože já jsem byl před lety odsouzen za projev na náměstí a když prostě dneska řeknu, že jsem byl odsouzen za větu, že imigrantská vlna tsunami nám tady bere všechno, co je krásné a drahé, tak mi nikdo ani pomalu nevěří, že to je reálné. Ano, je to realita, za to padl bohužel třeba vůči mně trest a znám velmi mnoho dalších kauz, kdy byly odsuzování lidé na základě třeba toho, že měli nějakou nášivku, nálepku, tričko a vůbec nejznámější je třeba kauza, kdy třeba byli mladí lidé ve vazbě přes rok, ano, což byl bývalý předseda dělnické strany v Praze, pan Vondrák nebo paní Dupová, kdy byli přes rok ve vazbě jenom proto, že vylepovali samolepky s nápisem nacionalismus místo globalizace a po 9 letech ten soud případ uzavřel, aniž by byl někdo odsouzen, prostě to jaksi vyšumělo, dostracena to byla taková ta
monster akce pana Šlachty a dalších, že jo, u OOZ, kdy prostě šli proti takzvaným nacionalistům a extremistům, jak se to všude prezentovalo, byla to taková ta šlachtovina, že jo, takové ty jeho monster akce, které jsme mohli vidět konec konců i na úřadu vlády, takže v roce 2013, takže to bylo úplně něco podobného a ti lidé byli čtvrt roku ve vazbě. A vůbec nic se přes ne... rok. Přes rok. Přes rok. Byl rok a čtvrt, jsem myslel. Ano, ano. Jo, a prostě něco neuvěřitelného. A pak se na jedné straně tady dočítám, že skupinu anarchistů bude stát odškodňovat za jejich vazbu. Ano. To jsem zaregistroval včera, když jsem to tady četl. A ptám se tedy, měří justice všem stejným metrem? No samozřejmě, že neměří. Naprosto zcela jednoznačně a ty konkrétní kauzy, o kterých tady hovořím, tak ty jsou toho jasným důkazem. Takže o justici, o české justici vůbec nemám dobré mínění, protože skutečně jsem to zažil na vlastní kůži. Zeptám se ještě, než dám prostor další SMS. Ti vaši dva členové budou žádat za ten rok a čtvrt vazby odškodnění? No tak já si myslím, že by měli žádat. Já jsem s nima tedy o tom nemluvil. My nejsme v kontaktu nyní a už jsem opravdu asi dlouho, několik let jsme spolu nehovořili. Tenkrát jsme dokonce dělali akce na jejich podporu za propuštění. Byl jsem pana Vondráka navštívit ve vazbě. Takže prostě myslím si, že by to bylo naprosto logické. A zcela jednoznačně si myslím, že by měli být odškodněni. Máme tady telefonát. Ano. Dobrý večer, Franto, můžete hovořit. Dobrý večer, já zdravím pana Vandase. Dobrý večer. Posluchače i vás, pane Kapale. Děkujeme. My vás taky zdravíme. Po té justici to vlastně bylo zřejmě už i, když jste měl v rádiu pana Lukáše, že jo? Ano. Já si myslím, že pokud nebudou politici za vše, co dělají, zodpovědní a stejně tak soudci zodpovědní, tak to tady bude pořád ty různý rozdíly. Pak jsem se chtěl vyjádřit tady ty vlastenecké strany a hnutí, jo, podle mě nedrží vůbec pohromadě. Navzájem se obvinujou a podobně. Mně se stalo, že mi, když jsem se zmínil, že jsem podal přihlášku do SPD, tak jsem dostal dost arrogantně odpověď, to jsou ty, co nám ukradli program. Jo. Prostě nejdou vlastenecké strany, se nepodporujou, napadají se a obvinujou se. A to je špatný, myslím. Co na to pan Andas? Tak já k tomu bych asi dodal za sebe a za Dělnickou stranu sociální spravedlnosti, že my někoho nenapadáme ani neobvinujeme. Já si myslím, že každý má právo být členem jaké chce strany politické, ať se nám to líbí nebo ne. To si myslím, že je naprosto úplně svobodná volba každého občana. Pokud někdo chce vstoupit do ODSky nebo TOPky, tak ať klidně vstoupí. Pokud někdo chce vstoupit do Dělnické strany nebo SPD, tak ať také vstoupí, to je jeho svobodná volba. A bohužel, co se týká třeba té nespolupráce těch národně orientovaných stran, ano, to je realita. My jsme vždycky jako DSSS byli náchylní ke spolupráci, několikrát jsme spolupracovali před lety, třeba před posledními komunálními volbami s národní demokracií. Měli jsme zájem vytvořit společný blok, bohužel skončilo to fiaskem, protože prostě takové ty unfair kroky a obviňování o tom, že já jsem agent BIS a podobně, tak to prostě nemůžeme akceptovat jako něco, co by mohlo být součástí dobré spolupráce. Takže, jak říkám, my spolupracujeme s každým, kdo má zájem. Myslím si, že jsme otevření celkem všem a konec konců i v těch komunálních volbách třeba já kandiduji za to čisté Ústí, nebo kandidujeme v různých koalicích, třeba v Plzni kandidujeme s několika subjekty vlasteneckými, s místní pobočkou národní demokracie, podporují nás lidé lidem, potom blok proti islamizaci, takže tam si myslím, že je to také konkrétní důkaz toho, že ta spolupráce třeba v těch menších podmínkách je možná a konec konců je to o lidech. Je to o lidech, o tom, jak prostě dokáže si vyjít vstříc. Takže uvidíme. Já bych ještě dodal, pane Vandasi, jednu věc. Ten problém, ten, a pro Frantu Kavernu.
Ten problém spočívá především v tom, že ty různé malé straničky, tak oni jdou do voleb samostatně a oni by se chtěli spojovat tím, s těmi většími stranami tím způsobem, aby ti jejich předsedové byli na volitelných místech a dostali se přes někoho známějšího na ty funkce. A pokud se to nestane, no tak začínají na ně potom kydat kýble špíny. A to je jedna věc. A druhá věc. Když bylo letos, nebo v loni v parlamentních volbách tolik stran, tak jsem se ptal například pana Haniga, proč vůbec kandiduje, když má podobný program jako SPD. No, kandidují tyto strany proto, že doufají, že dostanou 1,5% a státní příspěvek a když by byl opravdu dobrý výsledek 3%, tak budou dostávat celé 4 roky docela pěkné peníze. A to je taky jeden důvod, Franto, proč ty strany se nemůžou sjednotit. Protože jde o místa, o funkce a o peníze. A pak jsou tam také ještě různé osobní animozity. To je běžný ve všech oblastech lidského života. Určitě. Dobře, tak já děkuju. Taky děkujeme. Hezký večer. Mějte se krásně, ať se daří. Díky. Naschle. Tak to byl náš posluchač Franta Kaberna. Vemu další SMS-ku. Zdravím vás ve svobodném rádiu i vašeho hosta, pana Vandase. Můžete nám osvětlit, kolik dostávají peněz ve starobním důchodu a z čeho se jim vypočítává, když jsou celý život na dávkách? Co by pan Vandas navrhoval za řešení, kdyby se dostala DSSS do parlamentu nebo jen do komunálu? Děkuji za odpověď, Pepa z Českých Budějovic. Já myslím, že jednoznačně musí výše toho sociálního zabezpečení a tedy důchodového systému odpovídat tomu, co ten člověk odvedl do toho systému, kolik má odpracováno let. Já si myslím, že to je naprosto jasné a pokud někdo nepracoval a nemá odpracováno ze zákona minimálně 35 let, tak jak je to dneska vyžadováno, no tak prostě logicky nemůže pobírat ten důchod, který pobírají ostatní. Takže já si myslím, že je potřeba měřit spravedlivě a především se zaměřit také na to, a to si myslím, že se podle mého názoru často opomíjí, zaměřit se na situaci těch starodůchodců, což jsou lidé, kteří dostali vyměřený důchod třeba ještě před rokem 1989 a pracovali pouze v minulém režimu. Takže zcela určitě bychom chtěli, aby výše důchodu pro ty, kteří pracovali a odváděli do systému, tak aby byla aspoň 50% průměrné mzdy, která je dnes, uvádí se skoro 30 000 korun. Já si myslím, že to je samozřejmě fikce, protože víme, jak to je a na tu průměrnou mzdu dosáhne málo kdo, protože v tom je započítána mzda státních úředníků. No nejenom to, ale vemte si, tam je třeba započítán šéf ČEZu, který bere 3,5 milionu měsíčně. Takže to je prostě fikce, která je pouze číslem, ale pokud to máme a uvádíme to, tak si myslím, že bychom měli prostě minimálně tu výši mít na 50%. Ale jak říkám, také podmíněno těmi zákonnými podmínkami. Tak a já teď se vyjádřím, jestli můžu k tomu, určitě, co říkal, co se ptal pán těm, kteří nepracovali. Já jako zastupitel mám samozřejmě právo se zeptat na městském úřadě na cokoliv, takže jsem se ptal na sociálním odboru na vyměřování dávek. Je fáma, že se cikánům, který celý život nepracovali, takže se důchod vypočítává podle průměrného výdělku. Není to pravda. Důchody se jim vypočítávají podle let odpracovaných, podle výše výdělku a tak dále. Pokud byli na dávkách, tak se jim jako základ dává ta nejnižší částka. Takže fáma je ta, že se ty důchody počítají cikánům, kteří nepracovali s průměrné mzdy. Není tomu tak. Co je ale pravda na druhou stranu, a to mi říkali ty pracovnice, že oni dostanou důchod třeba 3,5 tisíce, ale dalších třeba 15 tisíc na různých všelijakých dávkách, na které mají ze zákona nárok. A to je přesně, to jsou složené dávky,
to jsou, tam dostávají příspěvek na bydlení, na otop, nevím, na co všechno. A těm, tam tragédie je ta, že cikánům to a migrantům to dávají automaticky. Kdežto českému člověku, ten, když si o to neřekne, nevydobíde si to, tak mu to nedají. A to je ta tragédie. Já když jsem se ptal a pan poslanec, tehdy bývalý poslanec za ANO, pan Zdeněk Soukup, to zjišťoval, tak opravdu mi potvrdil tu informaci, kterou jsem měl z úřadu práce, že ti migranti, kteří u nás dostanou takzvaný azylový azylantský pas, to znamená potvrzení, že požádali o azyl, takže dostávají minimálně 21 tisíc korun na osobu a měsíc, protože to je složení všech dávek. Takže takhle to s těma důchodcema, cikánama je. Když to vezmete, tak opravdu ve finále tedy ten člověk, který sice nepracoval celý život, dostane nějakou tu minimální částku, protože nemá odpracována léta, ale k tomu dostane naskládány různé sociální dávky a ve finále mu to dá třeba, že bere, já nevím, 18, přesně, 19 tisíc korun čistého, na což normální důchodce nedosáhne, protože dneska je průměrný důchod kolem 11,5 tisíce korun, takže si vezměte, že opravdu, a to ten člověk celý život pracoval. To je ta svinstvo, to je to svinstvo, pane Vandasi, které u nás tady existuje. Ano, určitě. Protože jak říkám, pokud by ten člověk dostával tu minimální dávku, ano, těch 2,5, 3,5, tak samozřejmě musí se o něj postarat i jeho příbuzní. Ano, sam, jako to je u normálních prostě, Čechů. To prostě to tak prostě je. Ne, že to budeme platit my ze svých daní a ze svých peněz, my, kteří jsme celý život pracovali a prostě odváděli peníze do systému. Další je SMSka. Je jich tady strašně moc. Jo, tak to vezměme. Zdravím vás i vašeho dnešního hosta, pana Vandase. Opět zajímavý a přínosný pořad. Zaujala mě vaše informace o brutálním napadení mladíka v Dubí u Teplic mnohonásobnou cikánskou přesilou. Pokud je, či bude vytvořena finanční sbírka pro pomoc tohoto hrdinského činu, rád jej podpořím. U takzvaných vojáků, žoldáků, v cizích a štědře placených z našich daní to nehrozí. Děkuji, Jirka Harachov. Tak děkuji za tu informaci i za tu ochotu. My tady nebudeme vytvářet finanční sbírku, to si myslím, že není ani v naší kompetenci, to určitě nechceme, ale chceme právě tím protestem a tím shromážděním dát najevo, že nám to není lhostejné a doufáme tedy, že nás podpoří co nejvíce lidí, protože to není o politické straně, není to o DSSS, ale je to o nás, o Češích, je to o naší společnosti, o tom, abychom nebyli lhostejní, abychom se dokázali v těch těžkých chvílích a při těchto takto výjimečných událostech semknout a dát najevo, že se nám to prostě nelíbí. Kdybych dostal informaci od našich posluchačů, že by se někde na tohoto, a já řeknu hrdinu, ano, protože to je člověk, který se nezištně zastal bližního svého, aniž ano, by jí znal tu paní, tak bych to okamžitě našim posluchačům sdělil. A jenom připomínám, že naši čeští občané už vypsal někdo sbírku, a vybrali na ty rodiny těch nešťastných mrtvých vojáků 2,7 milionu korun. Tak tady vidíte, že Češi jsou soucitní, protože ty rodiny to budou potřebovat. Teď nemluvíme o tom, jestli to určitě, jsou žoldáci nebo hrdinové, to bez pochyby, ale rodiny to budou potřebovat. Samozřejmě je ale smutné to, že žádná finance vám nevrátí prostě tátu a nevrátí vám manžela, to v žádném případě. Tak Pepo, můžete hovořit. Dobrý večer, zdravím pana Vandase, zdravím vážený pane Kapale. Chci se zeptat pana Vandase, já teď trošku urbučím a ještě bych chtěl teda poděkovat zase za hezký pořad dneska. Děkujeme. Děkujeme. A ještě se chci trošku urbučím zeptat, co říká pan Vandas na naši novou vládu, protože mně přijde, že tady se furt všechno háže zase na ty komunisty, přičemž ty mě vůbec nezajímají. Ale já mám největší obavy ČSSD a konkrétně z funkcionáře pana Hamáčka, aby tam něco neprovedl za našimi zády, tak jak se to stalo u Sobotky. A chtěl bych nějak váš názor. Děkuji a budu poslouchat. Přeji hezký večer. Pepo, vám taky hezký večer. Děkujeme, hezký večer.
Zcela určitě k této vládě nemám důvěru, zcela jednoznačně, protože už to, za jakých vznikala podmínek, je viditelné, že tam jde především o koryta. A všimněte si, jak se chovala ČSSD, o co jde, především, aby část funkcionářů měla výnos na křesla, aby pan Hamáček seděl dnes na dvou židlích, on je vlastně ministrem zahraničí, on je ministrem vnitra, vicepremiérem a předsedou strany. To prostě je úplně něco neuvěřitelného. A samozřejmě pan Babiš získal v osobě pana Hamáčka poslušného člověka, který se bude zuby nechty držet vlády, protože to potřebuje. No a panu premiérovi zase vyhovuje to, že v zahraničí je ČSSD vnímána jako ta stará, dobrá, takzvaně demokratická strana, která přináší ten správný obraz do Bruselu a podobně. Víme, jak pan Sobotka rád a často jezdil do Bruselu, jak si rozuměl s paní Merklovou a s dalšími bruselskými politiky, včetně ožrali Junckera, takže samozřejmě nemám důvěru v tuto vládu a obávám se, že taková ta snaha se nyní zalíbit je jenom předvoj toho, co může následovat, a my už jsme to tady zmiňovali v první části tohoto vysílání, mluvili jsme o té Marrakešské úmluvě, mluvili jsme o tom, že ti lidé okolo Babiše se chovají úplně jinak a jednají úplně jinak, než pan premiér vyslovuje a než to říká, takže mě ta vláda nenaplňuje žádným optimismem a myslím si, že to je prostě snaha uzurpovat zase co nejvíce moci pro pana premiéra, protože skutečně to je člověk, kterému jde především o tu moc, o tu politickou moc, a já si myslím, že on postupuje velice v tomto směru racionálně a hraje velice umně na ty lidské city a snaží se těm lidem takovýmto způsobem zalíbit. Já jenom bych dodal ještě k té osobě pana Hamáčka. Já mám ze sociální demokracie větší strach než z Babiše. A to proto, že Hamáček je členem vedení Aspen institutu. Dále ministrině Jana Maláčová je členkou přátel se sudetskými Němci a jezdila spolu s Hermanem a Bělobrátkem na srazy sudetoněmeckých Němců. Takže od této dámy já očekávám snahy o zrušení Benešových dekretů a vydání opět sudet Němcům. Navíc její manžel Chmelař je členem Aspen institutu a z tohoto důvodu já považuji ČSSD ve vládě za největší bezpečnostní riziko pro občany této země. Já si myslím, že zcela určitě, protože tam je takové to křídlo o těch prouzů a vůbec to sobotkovské křídlo, tam ta klika, taková ta liberálně, jak oni říkají, liberálně demokratická, já bych řekl totalitní, takže já si myslím, že skutečně to nebezpečí tady je a sociální demokracii nejde o lidi, nejde jí o naši zemi, to je jí naprosto lhostejné, tedy především o to, aby se zalíbila v zahraničí, aby její funkcionáři z toho co nejvíce profitovali. Přesně tak, a proto celá to, že to samý platí o Babišovi, takže celá tato naše současná vláda, bohužel podpořená komunisty, tak těm je český národ a česká vlast zcela ukradená. Přesně. Mám tady dotaz, dobrý ano. Den, co si myslíte o případu Alexe Jonese, o jeho cenzuře, o Tommy Robinsonovi a téměř jeho smrti v britském vězení. Takže a další otázka, co říkáte na přípravě trestního stíhání pana Mariana Kotleby? Takže první část otázky, kauza Tommyho Robinsona ve Velké Británii, to jsem samozřejmě sledoval a je velice smutné a také to o něčem vypovídá, že za zveřejnění pravdivých informací podotýkám, se můžete dostat do vězení. To je přesně ten obrázek té britské společnosti, že to není ta stará, dobrá Velká Británie, ale že to je prostě dneska naprosto multikulturní, skažená země. Totalitní navíc. Totalitní země, kde prostě se opravdu potírají základní principy svobody a demokracie a kde se zapravdu
konec konců to je nejeden tento případ, můžete dostat do vězení, a kde se navíc ještě usiluje o fyzickou likvidaci toho člověka, že ho záměrně umístí někam do věznice, kde s Araby, s muslimy, kde prostě je ohrožen na životě, takže to přesně vypovídá o té společnosti a je to naprosto skandální a neuvěřitelné, ale zase, co byste chtěli v zemi, kde policie nemá žádné pravomoce, kde nemá zbraně, kde tam policajti tancují s černochy na ulicích. No tak co byste chtěli od takové země, od jejich politiků, když nejsou schopni prosazovat skutečně své vlastní zákony? To je opravdu neuvěřitelné, takže mě to ani nepřekvapuje a přesně to vypovídá o tom, že za chvíli, bohužel, přijde čas, kdy budou Britové, Francouzi, Němci hledat azyl u nás, ve střední Evropě, v oblasti Vyšegrádu, kde budou chtít se schovat před tím násilím a terorem, který vypukl v jejich vlastních zemích. Takže to je realita a my skutečně si myslím, že musíme hájit především ten středoevropský vyšegrádský prostor, abychom si ubránili tu svoji kulturu a identitu. A co se týká pana Mariana Kotleby, víte, tam je to zcela jednoznačně účelné, protože Marian Kotleba je na velmi výrazném vzestupu oblíbenosti u slovenských občanů. To se potvrdilo konec konců v těch posledních parlamentních volbách, konec konců i v těch župních, kdy tedy neobhájil ten mandát, ale získal více hlasů než při těch předchozích volbách. A ta jejich strana má v oficiálních preferencích kolem 11%. Takže já si myslím, že ty preference ve skutečnosti jsou daleko vyšší a proto ta snaha slovenských politiků, kterou vede a které vévodí předseda SNS a slovenského parlamentu pan Danko, protože on se chce zbavit pana Kotleby, protože jeho voliči přecházejí právě ke straně Mariana Kotleby. Proto ta snaha zrušit Lidovou stranu naše Slovensko, proto ta snaha stíhat Mariana Kotlebu. Víte, to je úplně absurdní, když je někdo stíhán za charitu. Já jsem na té akci byl osobně přítomen, kdy se předávaly ty šeky těm asi 5 nebo 6 slovenským rodinám na tu částku 1488 eur. Takže on bude, pokud by byl odsouzen, což já považuji za absolutně absurdní, ale může se to stát, protože v dnešním světě se dějí všelijaké věci, tak bude asi prvním politikem, který ne že rozkrádal majetek a byl odsouzen za rozkrádání, ale prvním politikem slovenským, který bude odsouzen za charitativní činnost. Konec konců, což je skutečně úplně něco neuvěřitelného. Já jsem s ním komunikoval, bavili jsme se o tom, on řekl, že se na soud těší a já ho samozřejmě k tomu soudu přijedu podpořit, protože, jak říkám, za to, že někdo rozdává peníze potřebným sociálně slabým slovenským rodinám, tak za to být popotahován před soudem, a tak to už, to je opravdu větší absurditu, si nedovedu představit. Aspoň vidíme, v jakém světě přesně žijeme. Tak, ano. Další otázka, hezký večer, co jste říkal, to otázka na vás, ano. Na velmi vysoký trest pro člověka, který zastřelil svetovaného cikána ohrožující lidi vozidlem v Chomutově. Máte blížší informace, ptá se Eliška. Vím, že byl odsouzen na několik let vězení. Na 15 let. No a já to považuji za naprosto něco neuvěřitelného. Je to nepravomocně, on se odvolal. Je to stejně, já se obávám, že v naší zemi, jak to chodí, tak asi s odvoláním moc neuspěje. Nedělám si o tom iluze, ale přece pokud někdo brání lidi, kteří jsou ohrožováni vozidlem, což víme, že je zbraň, která je dneska standardně používána, zejména v zemích západní Evropy, tak přece takový člověk by neměl být odsouzen, měl by být naopak oceněn za to, že se snaží chránit ty ostatní. Ale jak říkám, a už jsme to tady probírali, že tady těch absurdit a těch případů, které jdou proti zdravému selskému rozumu, je tolik, že mě už to ani nepřekvapuje. Ale přesně to vypovídá o stavu té společnosti, že tedy člověk je bohužel trestán za to, že se veřejně postaví za ostatní občany. Tak máme tady telefon, tak já ho vezmu. Dobrý večer, můžeme hovořit.
Dobrý večer, pane Kopale, tady Ivan z Pasova a mě by zajímal názor váš i vašeho hosta. Oba vás zdravím, my posluchače, na exekuce a problém exekucí. Ano. A já telefon vypnu a budu poslouchat na rádiu. Děkuju. Děkuji za tu otázku. My jako Dělnická strana sociální spravedlnosti zcela jednoznačně chceme, aby existovali exekutoři pod kontrolou státu. To, co se stalo před lety a způsobila to sociální demokracie, která uvolnila řetězy exekutorů, umožnila vznik soukromých exekutorů, umožnila to, co se dělo, že byl člověk vlastně poslán do exekuce, že třeba jel na černo, měl pokutu 800 korun, a to já vím z konkrétních kauz, kdy tedy měl pokutu 800 korun, pak to po něm nikdo nevymáhal, 9 let a přesně pár měsíců před promlčením se na něj sesypali exekutoři a za jednu kauzu místo 800 korun zaplatil 15 000 korun. Takže to je naprosto něco nehorázného a my říkáme, že skutečně ty exekutoři by měli být pod velmi výraznou kontrolou státu, že by ty náklady měly být opravdu úměrné tomu úkonu a že by exekutoři měli také pobývat v místnosti nebo v blízkosti toho člověka, ne že exekutor bude někde na druhém konci republiky a bude tedy si účtovat obrovské peníze za cesty a za další a další náklady. Takže jednoznačně chceme mít exekutory pod kontrolou a chceme, aby se zamezilo zneužívání exekutorů k tomu, že se budou lidi budou ještě více vlastně dávat do té větší dluhové pasti a že se budou tedy dávat ještě do většího zadlužení. Takže já si myslím, že v tomto směru ten náš program je celkem jasný. Máme ty programové body rozpracovány na našich webových stránkách www.dss.cz. Můžete se na to podívat a určitě si myslím, že je potřeba tomu exekutorskému řádění udělat přítrž. Tak další SMS-ka, je toho strašně moc. Zdravím vás oba ve studiu. Panu Vandasovi přeji a držím mu palce na všech čtyřech končetinách, aby mu dopadly dobře ty komunálky v Ústeckém kraji. Pane Vladimíre, co takhle pustit písničku na počest a podporu toho mladíka z Dubí? S pozdravem a přáním hezkého večera přeje Leoš Budský. Pane Leoši, písnička je připravená, po skončení pořadu si pustíme samozřejmě Tomáše Ortela a jeho Defenestraci. Já myslím, že to je naprosto výstižné. Tak, máme další SMS-ku. Jaký máte názor na slušné lidi z Brna a problémy s genky? Ptá se pan Vladimír Jirásek z Pardubic. Já si myslím, že je dobře, že v Brně se objevili slušní lidé, že to sdružení tam působí a myslím si, že dělá mnohé vrásky mnohým těm takzvaným intelektuálům a té brněnské kavárně a myslím si, že je potřeba zcela jednoznačně Brno očistit od těch pseudohnutí Žít Brno a podobně, protože to je něco neskutečného a já si myslím, že je potřeba tato individua vypráskat z radnice okamžitě rychle a já věřím, že a přál bych si, aby slušní lidé uspěli v komunálních volbách, aby tam skutečně se dostala síla, která bude dělat něco pro brňáky a která nebude chránit feťáky a cikány a další svoloč, ale že prostě bude opravdu pracovat pro slušné lidi, tedy pro slušné brňáky. Takže přeji jim ve volbách hodně zdaru, ať se jim to podaří a je potřeba, aby se všude takovéto spolky, sdružení, regionální uskupení, protože se mohou jmenovat jakkoliv, aby uspěli, aby pomáhali prosazovat, jak já říkám, zdravou politiku a zdravé názory, protože není to jenom o té značce, ale je to především o těch názorech, je to o tom, jakým směrem se budou ubírat ta města a ty radnice. Další otázka, dobrý den, otázka pro pana Vandase. Je složená kandidátka do komunálních voleb pro Brno? Zase, děkuji, David. Ne, nekandidovali jsme tentokrát v Brně, nechtěli jsme zase za každou cenu tříštit cíly a myslíme si, že je potřeba, aby tam uspělo to sdružení slušní lidé, takže v tomto směru si myslím, že, jak říkám, jim přejeme hodně zdarů a věřím, že se jim to tam podaří. Vladimír se nás ptá, jestli byste nemohl říct pár slov o paní Heleně Černé. A určitě řeknu rád, paní Helena Černá byla
naše zakládající členka dělnické strany, kdy nás v roce 2003, 17. ledna, celkem 13 zakládalo dělnickou stranu. Já jsem paní Černou znal přes 20 let, bohužel nás nyní v sobotu opustila, zemřela ve věku nedožitých 80 let a zítra zrovna jedu na poslední rozloučení do Vysokého Mýta. Takže myslím si, že to je taková smutná událost, prostě je to život a já na tuto ženu, která prostě byla opravdu velice vitální, taková neutuchající, optimistická, která vždycky byla na našich akcích a pomáhala, naposledy byla na našem mimořádném sjezdu v lednu v Praze, tak já na tuto ženu budu vzpomínat vždycky s úctou a určitě na ní nezapomenu, protože to je člověk, který se vám vryl do paměti a když s někým prožijete takovýto čas, tak to určitě něco znamená. Takže já jí děkuji, tak to ještě jednou tam nahoru za to všechno, co pro nás udělala a kéž by takových lidí bylo víc. Takže je mi to líto a zdravím paní Helenu Černou taky. Dobrý večer. Pořád se mluví o samoživitelkách s dětmi. Znám případy, kdy se nastěhují k parazitovi, který nikdy nepracoval a pobírá přídavky na bydlení. Nakonec parazitují oba, vyhýbají se exekucím a vysmívají se pracujícím i věřitelům, nemluvě otcům, kteří alimenty vylepšují život těch parazitů, ne však dětí. Co si o tom myslíte, Mirek? A víte, já si myslím, že asi všude se najdou lidé dobří a špatní. Tak jako někdo zneužívá sociální systém, že celá dlouhá léta nepracuje a vybírá jenom sociální dávky, tak samozřejmě, že můžou i takovýmto způsobem být matky samoživitelky, které se účelově takovýmto způsobem chovají. To přece je určitě možné, ale zase si myslím, že velká a valná část těch matek samoživitelek má velmi těžkou pozici v dnešní době a určitě jim to nezávidím, pokud mají sami vychovávat dítě a nemají tu správnou barvu pleti, kdy tedy nedosáhnou na ty sociální dávky a jsou skutečně odkázány opravdu jenom na to nejnutnější, co si vydobydou sami od úřadu. Takže já spíš bych chápal tu jejich složitou pozici, ale jak říkám, mohou být ty případy, které popisuje tazatel pan Mirek a určitě věřím, že to může být, ale neházel bych všechny do jednoho pytle. Samozřejmě ne všechny, ale znám případy, věřím, určitě. Které přímo jsou uvedeny. Věřím, jak říkám, určitě, jako věřím, že to tak je. Tak zdravím zase Pepa ze severu. Salvinimu se podařilo zadržet loď z převaděči a s 20 tunami drog konečně se začíná něco dít ze strany Itálie a to je jen kapka toho, co už je v Evropě. Takže já jsem to nevěděl, tohle tu informaci, tak Pepo, děkuji, ale je to naprosto zřejmé, naprosto je jasné, z čeho jsou, pane Vandasi, živi tito migranti. Ty lodi zadržejí málo kdy a buď tam vozejí drogy nebo zbraně. Ale víte co, všimněte si, jaký byl humbuk, když ministr vnitra Salvini okamžitě zakázal vstup těchto lodí do italských přístavů. Co se okamžitě stalo? Jak okamžitě byla Itálie obviňována ze strany Německa a Francie z nesolidarity, já nevím z čeho všeho, vždyť přece on postupuje v zájmu své země. Jeho povinností není přijímat do své země pašeráky, drog a prostě kdejakou svoloč, která se tam prostě hrne do Itálie. A vůbec zarážející je to, jak fungují ty různé italské pobřežní stráže a podobně, které pomáhají imigrantům na moři, kteří je nalodí a pak je odvážejí do italských přístavů. Tak pokud někomu pomůžu na moři a zachráním ho tedy, no tak logicky ho přece odvezu naspátek na africké pobřeží. Tam je vyklopím, buďte si tady a zase jedu pryč. To je přece naprosto standardní a logický postup. Ne, že budeme jakoby cestovní kancelář, budeme zachraňovat imigranty a vozit je do Evropy a pak si je budeme povinně přerozdělovat. No to v žádném případě. A je dobře, že pan Salvini postupuje takovýmto způsobem. Také okamžitě se strhla ze strany Bruselu velká nevole.
To jsme mohli zaregistrovat, takže já to jedině kvituji a více takových evropských politiků, kteří skutečně chtějí bránit svůj prostor, a v tomto směru musím ještě takto veřejně vyjádřit obdiv maďarskému premiérovi Orbánovi, protože to je člověk, který postupuje přesně tak, jak bych si přál, aby postupoval každý evropský politik v zájmu ochrany své země. Ano, ano. To je naprosto výstavní příklad toho, jak by se měl evropský politik prostě v zájmu svých občanů chovat. Je to tak. Jenom k tomu Matteo Salvinimu, on to má strašně těžké, protože on nemohl být premiérem, nevyhráli volby. Takže premiérem je Conte, který je takový, on není vyloženě promigrantský, ale je to takový lavírující člověk a hlavně proti němu stojí socialistický prezident. A když Matteo Salvini zakázal jako ministr vnitra přistát americké válečné dopravní lodi s migranty na italské přístavy, tak mu to prezident se v rámci svých pravomocí zrušil a tento přistání povolil. Takže já držím Matteu Salvinimu mnoho palce a přeju mu hodně štěstí a musím se pochlubit. My jsme od něho dostali, od Mattea Salviniho, láhev jeho vína z jeho vinic s názvem Matteo Salvini premiér. Tak to je hezké. To vám gratuluji. Vystavenou dole. Přivezla nám, my se tam nebyli samozřejmě, tak. Přivezla nám jeho spolupracovnice Monika Piloni. Tak to gratuluji. Tak, dobrý večer, pánové. Pane Vandasi, vaše názory jsou správné. Přeji vám úspěch ve volbách. Váš program nemá chybu. Chtěla jsem položit otázky, které už ale probíráte, takže díky moc za skvělý pořad vám oběma. Alena ze Severní Moravy. Já děkuji, já si toho nesmírně vážím, té podpory. Jsem rád, že ten náš program je jasný a přehledný a doufám, že v těch komunálních volbách zabudujeme. Tak, já bych měl ještě jeden telefonát. Ano. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, to je Svobodné rádio. Ano, je to Svobodné rádio. Dobrý večer. Ano, a moje jméno je Romana, dobrý večer, pane Kapale, já zdravím pane Vandase. Já jsem členkou DSSS, nemám na něj dotaz, protože nám všechno zodpovědně na schůzích, ale vám chci moc poděkovat za váš nápad o pohovořit o ČSSD. Já jsem jeho velkou kritičkou, což pan Vandas určitě potvrdí. A myslím si, že nejvíce to rozkradlo ODS, ale ještě o trošku více právě strana ČSSD, a která vlastně tady zapříčinila ten marazmus, který tu máme. Takže já vám moc děkuju a chtěla bych, když to ještě teda doproberete, protože jsem na to velký expert a myslím si, že se ještě ukáže v dějinách, co nám teda sociální demokracie způsobila. Já vám přeju hodně štěstí, hodně úspěchů a pane Vanda se samozřejmě zdravím. Já děkuji. Vidíte, jaké máme uvědomělé a hezké členky. Ano, vidím. Slyším. Nevidím, slyším. Zatím nemáme televizi. Děkuji. Já vám přeju pokojný večer a máte super dotazy. Teď vážně, protože je vidět, že to občany zajímá a mělo by je to zajímat víc a víc. A pane Vandasi, já vám a panu Štěpánkovi přeju velký úspěch v nadcházejících volbách. Děkuji. Brzy na viděnou. Naschle. Na viděnou, naschle. Naschledanou. Naschledanou. Tak to byl telefonát, který byl velice příjemný. Tady, dobrý večer, vážení pánové, hovořili jste o věznění britského publicisty za zveřejnění pravdivých informací. Odsuzování je i v Německu, kde byl potrestán publicista za info o tom, jak Hitler s muftým je na fotce i filmu, kdy založili prakticky jednotku SS, která páchala zvěrstva za druhé světové války. A důsledky dodneska jsou znát jako terorismus na Blízkém východě. Mám takový materiál i k dispozici z dokumentů vysílaných i u nás. Kde je tedy právo Evropské unii? Díky Jirka z Pardubic. Já myslím, že se určitě shodneme na tom, že to odsuzování zapravdu jde napříč těmi evropskými státy. To si myslím, že určitě není případ jenom Velké Británie nebo Německa, ale jsou i další země. A víte, problém je v tom, že ta Evropa, Evropská unie je opravdu dneska tak prohnilá a tak zkorumpovaná a vedená tou liberální demokracií, jak se říká, já tomu říkám totalita,
To je normální novodobý totalitní systém. No. A zcela určitě jde o to, že tady chtějí pravdu a ty svobodné názory umlčet. Takže já si myslím, že to není nic překvapujícího. Tak a úplně posledním, že přetahujeme. Důchodcům od věku 85 let se přidá, aspoň to tak říkal Babiš, 1000 korun k důchodu. To znamená, že k důchodu například 5000, stejně jako k důchodu například 30 000, připočtou vždycky 1000. Co vy na to? Zdá se Franta Kabena, který nám před časem volal. Tak samozřejmě, já to řeknu takhle, každá koruna, každá podpora těch seniorů je velice vítaná. To zcela určitě, ale zase si říkám, vemte si, kolik my tady vyhodíme peněz z okna. Kolik my vyhodíme 100 milionů a miliard na podporu imigrantů, kolik dáme do Turecka, do Jordánska, kolik dáme do Líbie. A to jsou obrovské finance. A ty, kdybychom ušetřili, tak bychom těm seniorům mohli přidat ještě daleko víc. Takže já si myslím, že ty finance bychom mohli směřovat daleko lépe, mohli bychom hospodařit lépe, ale je to o tom, že ten systém je dneska tak neprůhledný, nepružný a umožňuje právě takovéto zbytečné plýtvání. Takže já jsem za to rád, že jim teda vláda přidala to zcela určitě, ale myslím si, ono že... Taky, pardon, ono taky těch důchodců nad 85 let zase až tak není. Samozřejmě a zcela určitě, ale si myslím, že by mělo být přidáno ještě více všem seniorům. Všem, ano. Ale co se týče důchodů, takových věcí, vážení posluchači, tak o tom mám v plánu povídat po prázdninách, až se vrátí pan ekonom Martin Kunštek, tak to bude člověk, který o tom ví víc než my tady teď ve studiu. Takže vážené dámy a pánové, naši posluchači milí, dnešní pořad s Tomášem Vandasem je u konce. Já si myslím, že jsme tady probrali spoustu věcí, že jste se dozvěděli spoustu věcí, především o tom, o co budou usilovat, pokud uspějí ve volbách, a já bych chtěl jenom apelovat na všechny, kteří jsou z Ústí a poslouchají nás, abyste šířili potom Ústí a aby bylo to čisté Ústí, aby bylo úspěšné a pan Vandas mohl své teorie prosazovat i v praxi. Přetavit v praxi, jak se říká. Přesně tak. Takže pane Vandasi, díky, že jsi si na nás udělal čas a přijel jsem do studia. Velice rád, já děkuji za pozvání. Já myslím, že se asi ještě do těch voleb jednou to uvidíme. Víte, že jo. A každopádně přeji všem posluchačům Svobodného rádia i vám hezké léto, byť je tady horké, ale je léto. Užívejte si ty letní dny, užívejte si dovolenou, pokud ještě máte a nebyli jste, a budu se těšit opět s vámi na setkání touto formou a někdy třeba osobně na nějakých mítincích. Takže děkuji za Svobodnému rádiu za pozvání, děkuji za tento pořad, protože si myslím, že to je skutečně velice důležitá práce, kterou vy děláte. Díky. Tak a já bych jenom řekl jednu poslední věc. Já jsem zase už říkal, že jsem rád, že jste přijel, a zase tuto věc tady budeme ještě hovořit do voleb. Ale teď posílám právě tomu mladíkovi, statečnému hrdinovi v mých očích nebo v našich očích. Určitě. Jeho jméno neznám, bohužel. Tak mu posíláme, stejně tak jako všem lidem, kteří to s touto zemí a s tímto lidem myslí dobře, písničku člověka, který pro naší zem dělá strašně moc. Tomáše Ortela, Defenestraci.